with this. Ahoj, já jsem Martin Kreč. V letošním roce jsem se zúčastnil šampionátu Mezinárodní mistrovství České a Slovenské republiky. Závodil jsem na dvoutaktní 250 a podařilo se mi vlastně udělat titul jak na Slovensku, tak i v České republice. A chtěl bych moc poděkovat všem lidem, co mi pomáhají, všem partnerům a sponzorům, protože v dnešní době by to bez ní nešlo. Mm-hmm.